Utajšíci. A teď my tady máme sbor. Tak, to je naše prezidentka Zdena. To je sbor šumperských turistek XT. Ukáž prsok XT. To je sbor další a bude to tak, že my to máme polsky a česky. Tak ukážeme si první sloku. První sloka, první. Pierwsza česky a pierwsza polsky. Pierwsza zwrotka. Tak. V jazyku českým i v jazyku tak a můžeme začít s tím zpíváním. A všichni opakují refren. Ano, oni zpívají celou sloku a refren opakujeme všichni. A dirigovat bude pan s klarinetem.